Smart Network. Místo, kde se setkávají podnikatelé z různých oborů a vzájemně se inspirují a spolupracují. Ptáte se, jaké to tam bylo poprvé? Popravdě jsem měl pochyby, jestli mi to vůbec něco přinese, jestli nestrácím čas, peníze a jestli mezi ostatní zapadnu. Hned po příchodu mě ale velmi mile přivítali a překvapila mě i celková profesionalita a organizovanost. Moderátoři byli vstřícní a pozitivní. Tak uvidíme. Při výměně vizitek mě zaujala ta od konkurence. Klidně tu totiž potkáte člověka ze stejného oboru. Na první pohled to může být nežádoucí, stejně jako to, že jen málo lidí spadá do škatulky vašeho typického zákazníka. A zdánlivě tak pro vás nemá žádný přínos. Avšak zdání klame. Následuje představování v jedné minutě a vy se o ostatních dozvíte mnohem víc, než jen pár informací z vizitky. Sám jsem z toho měl sice trému, ale jakmile vstanete a začnete mluvit, nervozita rychle zmizí. Přestávka na jídlo před dalším programem přišla vhod a už tehdy jsem měl ze Smartu dobrý pocit. Po krátkém oddechu následovala 15-minutová prezentace, kterou mohou stálí členové zdarma využít pro lepší představení svého biznisu. Při fóru, kde jsem dostal spoustu užitečných doporučení, se ukázalo, že i ti, od kterých jsem to nečekal, mi mohou být velmi prospěšní. A tehdy jsem si uvědomil tu zásadní věc. Nejde totiž jen o ty, kteří jsou s vámi v místnosti. Když se podíváte pořádně, za každým člověkem uvidíte desítky až stovky dalších kontaktů. A o tom je Smart Network. Smart je skvělý. Musím říct, že to fakt za to stojí. Naprosto dokonalá akce pro každého z vás, který nějakým způsobem chce rozšířit svoje podnikání. Velkým zdrojem inspirací, nových kontaktů. Je tady fantastická atmosféra, mnoho užitečných kontaktů a hlavně dobré jídlo. Pokaždé na akci potkám nové lidi. Za mě super a můžu doporučit všem ostatním. Stojí to za to, zkuste to taky.